jedeme do Chemnic na vánoční koncert za Stomoza Kinder. Tady je Krištůfek s Frančem u počítače, u mobilního telefonu. Tady je Aneška. Zamávejte mi, Aneš, těšíte se na koncert s Madlenkou. Tady je Klárka Žirafka, kde je? Už máme telefon. Takže už jsme šťastní, už nepláčeme. Ani učitelky. Dechová sekce. Rumpeta je tady. Pikinko, co tam děláte? Bez telefonu ani ránu, co? Je. Natočíme si Ondru, sleduje cestu. Naši moderátoři, úžasní. David s Dominikem, Aneška vzadu si. Ani, já vás nevidím. Aničku nevidím. Tak, tady je malej soubor. Vám pak udělám dáreček. Vojta, paní učitelky, těšíme se na koncert. Nemusíme doma uklízet. Všichni mají úsměv na rtu. To bude hezký. Zajdeme si na ty trhy potom. Budou stát na tom pódiu a sedět tam, protože asi v tom hledišti nebude moc místa. Příprava na vystoupení. Jak se
se všima se zelenou. Natáčka! Ne, utečte! Zadní stoly. No tam je už jenom ta vole, co jsme zabrali. Thank you.
dělat.